Jak to to? Pan Čepek by si ten spis rád přečetl, ale k tomu nedojde. A dojde. Teď hej, tomu dojde. Hej, dobrý, tak já to natáčíme, cítím. Natáčíme. Cítím to v kostech. No tak. Čuchám to. Věm, dě. Co, netočí? Takový Lílen Moren. Tak dělej. Počkej, ty točíš. Zkus to. Tak dělej, hej, hej. Hej. Tak. Masaryk není onanistou poprvé. No tak. Musíte zčeknout. No, nesměte to, jo. Producente nasrali. Producente, kazíš si sám svůj vlastní film. Právě, on tě šel namotivovat, víš co? Super, během záběru. Sami. Ne, nevolí ho. Teďka jsem na vlně, úspěšný. Masaryk není onanistou po druhé. Akce. Přemýšlím. Masaryk není onanistou po druhé, tak nebudem onanistou ani. Masarykova reakce, poprvé akce. Já jsem věděl, jestli to bude líbit. Jo, píči. Ještě jednou. Masarykova reakce po druhé. Akce. Já jsem... Jak schlánil. Masarykova dlouhá reakce. Potěšil jsem, jestli to bude líbit, potěšil jsi mě, ale teď přejdeme k hlavnímu bodu, k palčivější otázce, kvůli které jsme se tady dnes sešli. To je škoda. To byla hlavnoc. Přeřek. A ten přeřek, vole. Takže pokusný záběr, něco slyším poprvý. Něco slyším. Ne, to je debilný. Moc jako... Takže Erik přebírá dopis poprvé. Brilantní to máš. Takže brilantní poprvé. Tomáši, toto je brilantní pis. Rád vás tady dnes vidím, přátelé. Ještě, to je debilní, nečekaj. No. Čekaj, já to vypnu vás. Takže je action. Rád vás tady dnes vidím, přátelé, a ještě než přejdeme k našemu důležitému bodu, který jsme dnes chtěli řešit, tady Tomáš chtěl ještě přednést. Ty vole, akce. Rád vás tady vidím, přátelé, a ještě než se dostaneme k nejdůležitějšímu bodu dnešního dne, tady Masa bych chtěl. Masič. Proč to musel takhle posrat? No, tak ten... Takže páteční si pokec asi po čtvrtý. Rád vás tady všichni vidím, přátelé. A ještě než přikročíme k hlavnímu bodu dnešní diskuze, chtěl by se slova ujmout Tomáš Garrigue. A je to tady. Takže páteční si pokec po sedmé. Akce. Rád vás tady dnes vidím. To já jsem to úplně věděl. Jsme být brýle špinavý, že jo? Ne, ty pojďme si vás. Cože? Já budu prostě víc takhle se mimo ruce, já se hrozně bojím, nebo co? Třeba. Já se hrozně bojím. Jakový furt kejcháš, no? Já jsem dneska dělal rádiu plíseň, když jsem potřeboval získat čas. Tak jdem. Páteční si pokec po páté. Akce. Zdar! Ty čuráku. Počkat. Mě jako jste snad zábavl. Už je včít. Já se tam za ním. To je jiné, to je tam. Viděl mě. Fakt, já jsem zabil John. No to je jedno, tak to...
se mě furt točíš, ty. Nemáš nic lepšího na práci? Moc ne, možná. Kdyby jsi radši chránil zemi. Jo. Tady kameraman, který nesnáší režiséra. Jo, přesně další. Ze mě pláče. Ze mě úplně teďka padne další strom v Amazonii, kvůli němu. Střílač pak už úplně, prdele, tady nesla žádný normální záběr. No, já bych to udělal odsaď, rozhodně odsaď. A... Ten pán zase reálně, víš co, jak to je barva kůže. Ha? Ty pán fakt jako jeho hetka. Eriku, pozám. Já si vypadáš dobře, jo, dobrý. Sluší ti to. Jsi ještě nějakou paruku, ty jo. Hej, tak akce. No, tak akce. Jsi to úplně umírat. Jo, akce. Tak, hodně konzervence pak místa. Dáš? Kudě osnaží tě tři. Hej, až tam prostě přijdeš, tak najď. Akce. Akce. Právě bonus, víš. Taky to klišečko, víš, jsi taky ještě, taky ty katolický kněží, co jste všichni. Víš, asi tím vždycky všichni políbějí ten prst, jasně. Cože? Jo. Čapkové jdou po druhé. Akce! A to bylo fakt dobrý, když jste se... Ten... Čapkové detail, poprvé. Robot? To není slovo, to je hůvno. No tak prosím tě. Jo. Čapkové detail, po třetí. Akce! Robot? To slovo se nikdy neuchytí. Karla. Ten gatošky. Můžeme, jo? Čepkové detail po čtvrtý. Robot? To slovo se jen tak neuchytí. Ty jo, Karol, ty už mi fakt sehneš. Zkus to akce. Zahradník vždycky vraždí, to je fakt nekonečný prázdě. Akce. To je akce. Ne, ne. Ne. Co ne.